zvednout v polospánku prostě a? Aha. Lucínka tam otvírala všechny skříně a vyházela z toho všechny hadry. Nebyl to náhodou, když jsi přišel ve dvě. Když jsi tam takým tom tam No, až ve 8 jsem prostě hack a dost a vyhodil jsem jí. Mně se ono líbilo, jak jsi přijel ke mně ve 4 na 5 ráno a řval jsi tam okolo se ti lidi a řval jsi, že ať jedu s tebou, že rozhodl mikrospánek. A to pak nejde do papíra, který byl, já půjdu ještě trochu něco. Tady ho mám. Jdi do krámku, mám nějakou sladkost. Já už mám asi 3 koruny. Já ti dám penízky, jak mám nějakou sladkost. Počkej. A za Martinovo penízkou jako koupit co dobrý. Já koupím literáři, koupím bombony. Ty vole, nemám. Ty vole, nemám třeba prachy, ale. Ty má tolik peněz, že na to musím 2 peněženky. Já dám ti veškerý drobáčky. Takové jak sladkost. Jo, ho. 29. Březno, něco chtěl se koupím. To už dnes bude pro mě, ale Martin. No. Tak máme nějaký hrozný sladkosti. Hodně sladkosti na to, se poučí. Šamánku, řekl nám určitě nějakou historii. Šamánku, jak se dělo s Láďom? Dobře. Jak jste třeba debatovali v lodi? Co ti tam povídal? Něco jsme si povídali. Jo. Jak si to nepamatuju. My jsme většinou jeli společně souloď. Ale nejlepší byla cesta do Vikinga, jak jsme tam jeli souloď a brutálně kalili houbu. To ty furt natáčíš? Co? Ne. My jsme to lodili, jak je, já to souloďil ve. A s Jamajkou jsme souloďili. No jo, on ti utek pánček, veď, no jo, to je prase, víš, to je hajzu, co, že jo, no jo, čurák jede. Já překládám to jeho kňučení. Arafo, nebo? No, to včera říkal Spider, že jsem sněd zlatýho úře. To je hrozně pomalé, hrozně jako já. No jo, já tě nepustím, no jo, to je šmejd, on tě tady drží blbeček jeden zasranej. No jo, to je... To je debil, viď, no jo, on je debil, on je blbej, viď, no jo, on je blbej, no jo, on je blbej, viď, no jo. To je český pátek, já bych se šel ožrat, to je. On je blbej, viď, on je blbej. Nebo já se potáhnu doma. Co na to nanuka, vole? Slez. Boršově mají měli sly.